Tatra T148, legendární československý, respektive český nákladní automobil, vyráběný mezi lety 1972 až 1982. A ano, je to ta Tatra, která postavila sídliště v Československu. A na její historii se pojďme podívat v tomto videu. Tatra T148 se začala oficiálně vyrábět v roce 1972. Ovšem již v roce 1969 přišla na svět první ověřovací série. Tatra T148 vznikla modernizací a inovací modelu Tatra T138 a z pohledu dnešní doby se mělo jednat pouze o jakýsi facelift a Tatra měla nést název T138-2. Ovšem konstruktéři provedli tolik změn, že vznikl úplně nový vůz s úplně novým názvem. O pohornové Tatry se staral osvědčený, vznětový, vzduchem chlazený, dové uspořádaný, osmiválcový motor s ventilovým rozvodem OHV řady T928, který byl značně modernizovaný a dostal také nové označení T2-928E. Změnil se zdvih z původních 130 na 140 mm. Vrtání zůstalo nezměněno. Taktéž zůstalo nezměněno rozvržení válců pod úhlem 75 stupňů. Celkový zdvihový objem se zvětšil na neskutečných 12 667 kubických centimetrů. Díky této úpravě stoupl maximální výkon na 148,6 kW při 2000 otáčkách za minutu. Původně se do ověřovací série počítalo i s přeplňovaným motorem, ať už turbomychadlem či kompresorem, ovšem tyto plány zůstaly jen na rýsovacím prkně. Na boku motoru byl stejně jako u T138 namontován vypínatelný chladič motorového oleje. Základní spotřeba byla 31 litrů nafty na 100 km, objem palivové nádrže se zvětšil na 200 litrů. Kabina se od typu Tatry T138 příliš nelišila. Jiné byly jen přední blatníky a celá přední kapota a mřížka vstupu vzduchu k chladiči. Stejně jako u T138 bylo možno kabinu vytápět nezávislým naftovým topením. Speciální kabinu měly pouze verze Arctic, které měly lépe izolovanou kabinu proti únikům tepla a vylepšené bylo i topení. Zcela výjimečným typem byl potom automobil T148 Sibiřanka, která byla určena pro práci na Sibiři do těch nejextrémnějších podmínek a do velmi nízkých teplot. Tam byla inovace v kabině, byla tam inovace v tom, aby ten motor prostě běžel v těch podmínkách, které ta Sibiř poskytuje. Ano, Tatra T148 si brzy získala pověst nezničitelného dělníka, který mohl pracovat i v extrémních klimatických podmínkách, ať už se jednalo o mrazivou Sibiř nebo rozpálené pouše v Afghánistánu. Polovina celkové produkce šla na vývoz, níž většina do bývalého Sovětského svazu. Po celém Afghánistánu, od Velehor na severu až po úrodné oblasti i pouště na jihu země, jezdí dnes na 1500 našich nákladních automobilů. V několika posledních měsících přibylo dalších asi 700 Tater z Kopřivnice. Jejich výchozím stanovištěm je tato základna Džada Transportu nedaleko Kábulu. Tatra T148 se vyráběla v mnoha provedeních, například jednostranné a trojstranné sklápěče, valníky civilní a vojenské, různé vojenské nástavby, autojeřáby, autobagry, cisterny, speciální nástavby, hasičské nástavby, tahače dvou a tří nápravové, provedení 6x6 a 4x4. Výroba vozidel Tatra T148 byla ukončena 14. prosince 1982. Celkem se v Kopřivnici vyrobilo 113 647 těchto vozidel. Z tohoto počtu bylo 63 700 vozidel exportováno do 43 států na 5 kontinentech. Tatra 148 vybaveným vzduchem chlazeným naftovým motorem. Jeho zdvih byl zvýšen na 140 mm a výkon na 200 sil. Motor je osadlenými čističi vzduchu s předčističi na blatnících. Nově je maska kapoty se zlepšením vzduchu do ventilátoru. Modernizace motoru přinesla celkové zvýšení životnosti a také snížení hlučnosti a kouřivosti. Každý ze startujících vozů má svůj přesně stanovený denní program, jehož cílem je ověřovat... Tatra 148 je zaměřen na zkoušky spotřeby paliva na horském silničním okruhu. Pětistupňová převodovka s dvoustupňovým přídavným převodem umožňuje hospodárné využití 10 převodových stupňů. Řazení je vybaveno posilovačem. Řazení redukovaných stupňů je elektropneumatické s předvoličem.
Převodovka má zlepšené uložení dídelů a jistění synchronizace. Novou konstrukční skupinou je mezinápravový diferenciál zamezující vzniku parazitních momentů. Brání také prokluzování kol a snižuje opotřebování pneumatik. Ložná plocha valníku 14,5 čtverečního metru umožní přepravu zboží o váze 12 tun. Valník je určen pro dálkovou přepravu. Koncepce Tatra umožňuje provoz ekonomický a rychlý i na vozovkách s horším povrchem. Dosahuje rychlosti 80 km za hodinu. Spotřeba paliva je 630 litrů na 100 km. Bezpečnost vozu zajišťují dvou nebo tří okruhové brzdy na všechna kola a vestavba motorové brzdy, která v činnosti uzavírá výfukové potrubí a omezuje přívod paliva do motoru. Valník je možno doplnit navijákem a napojit pomocnými pohony. Program vozidla Tatra 148 S1 zahrnuje zkoušky při nasazení v náročném praktickém provozu. Vozidlo je vybaveno korbou o obsahu 6 kubických metrů, o nosnosti 13 tun. Je určeno k převážení a rychlosklápění nejrůznějších materiálů v těžkém terénu. Koncepce vozidla a pružnost motoru umožňuje vysokou pohyblivost. Překážkami lze uplatnit přední náhon a uzávěrku diferenciálu. Řízení vozidla má vestavěný hydraulický posilovač, což umožňuje snadné ovládání v jakémkoliv terénu. Vážený materiál lze vyklápět dozadu rychlosklápěcím zařízením. Akce trvá 10 až 15 vteřin. Program zkoušek sklápěče Tatra 148 S3 je zaměřen na ověření jízdních vlastností v těžkém terénu. Korba o obsahu 8 kubických metrů je naložena zátěží 15 tun. Koncepce podvozku Tatra, výkyvné polonápravy a charakteristika pérování zaručují klidnou jízdu i v členitém terénu. Zesílená přední náprava vozidla dovoluje zatížení 6 000 kg, zadní náprava až 10 000 kg. Řízení má rovněž posilovač. Nosnost vozidla je až 15 tun, při celkové váze 25 tun. Záměrem zkoušky je vyšetřit maximální únavu namáhaných dílů při stálé jízdě v těžkém terénu. Vozidlo je proto opatřeno citlivými snímači, které sledují nejdůležitější agregáty. Změnou v uložení náhradního kola bylo možno zvětšit obsah korby a dosáhnout lepší rozhled na nápravy a zvýšit nosnost. V nové konstrukci přední nápravy bylo pro pérování opět použito skrutných tyčí, doplněných teleskopickými tlumiči. Novinkou jsou seřizovací šrouby pro nastavení sklonu polonáprav. Thank you.
zkušební jízdu sledují a registrují speciální přístroje, jejichž záznam je pravidelně zpracováván a vyhodnocován laboratoří. Snadné ovládání bočnic dovoluje splavnění nákladu i po částech, jak na obě strany, tak i dozadu. Zkoušek končí a vozy se vracejí. Ale zítra znovu vyjedou za svými úkoly, jejichž výsledky budou podkladem pro další zlepšování a modernizaci vozů.